200 metrů. Cena společnosti T-Sport byla odstartována Sunrain, Sorbet, Čarovná, Saxana, Grey, Valerie a Helios. Koně jdou na protihlou rovinku, Saxana, Grey a Sunrain, to je vedoucí dvojice, následuje Valerie, Čarovná, Helios a v tuto chvíli Sorbet cválá na poslední pozici. Saxana, Grey zhruba o půdélky před Sunrain. Helios se posunul v tuto chvíli na třetí místo, ale je tam ještě schovaná Valerie. Čarovná cválá na pátém místě a na šesté pozici Sorbet. Saxana, Grey z vnějšku, mírně vedoucí před Sunrain. Následuje Valerie, Helios, Čarovná, Sorbet. Koně poprvé točí do prostoru cílové rovinky. Mají před sebou ještě zhruba 1400 metrů Saxana, Grey a Sunrain, to je vedoucí dvojice. Následuje dvojice Valerie a Helios, Čarovná a Sorbet. Koně poprvé probíhají prostorem cíle, mají před sebou ještě zhruba 1200 metrů v čele dostihu Saxana, Grey a Sunrain na bariéře. Dále Helios, Valerie, Čarovná, Sorbet. Poměrně vyrovnaná šestice koní v této fázi dostihu. Kdy koně půjdou opět na protilehlou rovinku, mají za sebou více než polovinu z dostihu a v čele dostihu je v tuto chvíli opět Sunrain. Helios se dotahuje na druhou Saxanu, Grey. Čarovná se lepší pozici, naopak odpadá Valerie. Sorbet stále na posledním místě. Koně za malý okamžik půjdou do závěrečného oblouku před cílovou rovinou a na první pozici je Sunrain. Na druhém místě Helios, Čarovná, Saxana, Grey, Sorbet a Valerie. Posledních zhruba 600 metrů v čele dostihu Sunrain s Miloslavou Sedlákovou. Na druhém místě Helios s amatérkou Anou Lebduškovou. Lepší si Čarovná s žokem Petrem Hodáněm. Koně v cílové rovince. Sunrain na první pozici. V vnějšku točí Sorbet. Sunrain, Sorbet, Helios a Čarovná. Tak kdo to nakonec bude z této čtveřice? Vydrží Sunrain. Sorbet než v vnějšku. Sorbet vyhraje. Na druhém místě skončí Čarovná. Třetí Sunrain. Na čtvrté pozici Helios. Na páté Saxana, Grey. A dostih ještě dokončuje Valerie.